Je to tudíž nic, co? Takový odosobněný. Můžete jít za námi? Opravdu pak ta debata vázne. Doufám, že tě tady zavřou. Ale vždyť se nic tak hroznýho nestalo. Je to byl jenom vtip. Tady přece nemůže jít sedět za plastovou zbraní? No, tady nejde o materiál. Tondův spolužák Robert Linhart během incidentu vyskočil z okna a vážně si poranil obě nohy. Tady školní psycholožka Gýblová s Tondou bude pracovat. Jednak individuálně. Ale já vám říkám, že žádný problém není. A co kdybychom se zeptali Tondy? Tondu, jak to máte vy? Co ve škole, jak se tam cítíte? Tak samozřejmě, že ho to tam nebaví. Dovolíte? Někdy je to tam dobrý. Někdy je to takový divný. Neso, my se tady snažíme něco řešit. Neso, a co vy? Co škola? Nastoupila jste později, až ve druhém ročníku? Dobrý. Můžu zamušit? Nesa? To pěkné jméno. Ani se nesnažte. To jméno vybrala matka. Její matka. No, teda její matka, no. Promiňte, takže vy nejste její biologická? No, ale to přece nesouvisí s tím problémem, teda s tím, co Tonda udělal. Rodinné zázemí hraje vždycky významnou roli. Rodina nemůže za to, že je psychopat. Mami, proč mi voláš? Viděla jsem ty zprávy, je to hrůza. A chtěla jsem... Prostě jsem chtěla vidět, jestli ti nic není. Taky už si v Brně přes rok, máš tam kamarádky svýho chlapce. Takže o to asi nestojíš, ale... Jestli se u táty necítíš dobře, tak můžeš přijet na Kladno. Máš tady pořád svůj pokoj. Fakt? No samozřejmě. A Tomáš by tě taky rád poznal. Jo, Tomáš, aha. Co se stalo s Frantou? No, tak věci se prostě mění. Prostě tě volám, že je to ta možnost. Mami, naposledy jste s Frantou potřebovali prostor. Tak mi řekni, v čem to teď s Petrem bude jiný. Jmenuje se Tomáš, Vaneso. No, tak já se zase jmenuji Nesa, mami. Čus, Neso. Četla jsi moje zprávy? A četl jsi ty, co o nás píše celá škola? Omlouvám se. To bys měl. Neso, chtěl bych se s tebou ještě podívat. Máte s sebou nějaké zbraně, dělbuchy nebo snad plynovku? Ano. Tak mě bavilo bát se o svůj vlastní život, že jsem si to přišla zopakovat. Ukažte mi ten baťoch, ano? Neso, můžeš se mnou aspoň normálně mluvit. Můžeš mi přestat strapňovat před celou školou? Já tě nestrapňuji před celou školou. Ukažte mi ty věci, slečno. Chcete i tu debilní tašku? To jsem ti dali já. Můžete jít. Neso.
Vaši rodiče na vás musí být opravdu hrdí. Neson, můžeš prosím tě počkat? Ale počkejte, Robert, se bojí, že to třeba máte v rodině nebo tak něco. Čau. Jak se cítíš dnes? Spala jsi? Já vůbec nevím, co je za Robem. On mi vůbec nepíše, vůbec mi nezvedá telefony. To mě moc mrzí na to. Ale co to jako teďka mělo být? Co to? No, ruky. Ale já o tom asi nechci mluvit. Ale sorry, kotě, ale já nechápu, proč se s ním vůbec bavíš. Já nevím, co když se někdy lekne zase a schodí tě pod auto nebo tak něco. Nikol, můžeš nebejt píča? Děkuju, je to ještě pořád můj kluk. Bude Rob v pohodě, že jo? No já jsem slyšel, že prej umře. Cože? Já dělá z tebe jenom prdel. Jsou to keci. Rob je silný. Ne, kámo, ty nohy má tak zapíčený, že? Jsi, kámo, z tohohle si prdel jen nedělej, jasný. Ty jsi z nohy! Pohodě. Hej, toho týpka znám, to je náš pochcánek ze Čotny. Za ní stydí celá rodina. Hele, pochcánci, pochcánci, já tamhle jde tvůj kluk. Arhýro. Je takovej Pavel, ten by se za nikoho neschoval, ten by tondu rovnou poslal k zemi. Já, okay. Kdybych tam byl já, tak hned co vytáhne tu svoji pistolku, leží na zemi. Neleží, kámo. Co, vole? Kámo, kdybys měl kverbe. Před ksichtem. Nevěříš tak, mi? Na. Tak pojď, pojď. Pojď, vole. Jo, tak jo. Kámo, nechme toho, ty vole. Au, vole, to je prdil. Tak škoda, že jste tam nebyli. Nebo co ti jde, my nemůžeme zadržet tvůj bráchej pošuk. Ty si prostě nemůžeš pomoct, ne? No to fakt nebylo dobrý. To je má krámy nebo co? Kámo, Robu bude v pohodě. Ve škole máme bezbariérový přístup. Vy jste pak dementi. Já si myslím, že tohle by těm lidem mohlo pomoct. Co? Už jdeš? Máš postřechy. Já jenže jsem viděla ty memíčka a musíš to mít teď těžký. Kdyby jsi chtěla třeba promluvit, tak jsem tady. Vím, jak ti je. Víš vůbec nic. Zavřený někde v pakárně. Co dost, uklidni se. A jde pryč. Ne, to prosím. Tonda nikam nepůjde. Tak mám jít já? Mám jít já, tati? Tonda je tvůj bratr. Tak by se o něj mohla trochu, já nevím, starat. Není to můj bratr, kolikrát ti to mám říkat. Šel vystřílet školu, jak se podle tebe mám o ní asi starat. To nebylo doopravdy. Ticho! Voba! Jsem váš otec a budete mě poslouchat. Voba! A já ti jako tvoje dcera říkám, že na něj seru. Zničil jsi moji rodinu, můj vztah i moji reputaci. Opovaž se mi ještě jednou zasahovat do života. S takovýmhle hysterickým chováním tě nikdo mít rád nebude. No, tak aspoň máme něco společného. Hele, mluv se mnou normálně, jo? Vrátím se, až vy budete normální. Promiň, že tě takhle přepadávám. A taky za to ráno. Je to teď prostě celý nějaký divný. Nevím,
Nemůžem to proplat nahoře, je mi hrozná zima. Dneska fakt ne. Navíc víš, jak to na intru chodí. Jak ne? Když ostatní kluci si tam furt někoho vodí. Prostě jsem chtěla být s tebou, co je na tom špatnýho? Jo, tak to já taky. Jenže, když s tebou chci mluvit já, tak je to problém. Mě vážně nemiluješ. Dobře, Neso, já se tě celý den snažím unat. A teď si přijdeš a chceš tu přespat a přijít to v pohodě? Všichni se mi kvůli tobě smějou. A já bych si to nechala líbit. Kdybych aspoň věděla, že mám důvod. Víš co? Neso, jdi teď domů a zítra si zavoláme. Ale ty už mi asi nevolej. A rovnou si smaž moje číslo. A tohle? Co je to? Tohle si můžeš nechat. A víš, co je na tobě nejhorší? Ty se o sobě myslíš, že jsi oběť, místo toho, aby jsi přiznal, že jsi srab. Ale já mám aspoň někde spát. Mohla přijet?